Ahoj, děti, tak se podíváme na stránku, kterou máme otevřenou. Je nadepsaná 5, prázdný čtverec, pokračujeme v druhém cvičení. A když si to cvičení prohlížím, já si myslím, že ho už znáte, že už jsme něco podobného dělali. No a vy už jste i taky samostatní, takže prosím vás, samostatně přečtěte zadání. Samostatně vyřešte, ještě potom porovnejte své řešení se zadáním. No a až to všechno uděláte, tak se vraťte a porovnáme si to ještě společně, ano? Tak se dejte do práce. Tak jste to celé vyřešili, tak jste začali nejdřív přečtením zadání. Přečtí. A nakresli kolečka, takže jste si přečetli tady ty číslice 5, 3, 2, 4, 1, 5, 4, 2, 5, 3. A podle té číslice jste domalovali odpovídající počet koleček. Oni to jsou spíš takové korálky. No a když jste to měli, tak jste je třeba vymalovali tak já si myslím, že s tímhle vás úplně zdržovat nebudu. Já se tady podívám na to řešení, trošku ho zmenšíme, aby jsme tady měli celé. Tak odpovídá počet 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 2, 5, 3. Ano, odpovídá jim to, a že máte jiné kolečka, jiná kolečka, no, tak to nevadí. Ani na barvě, ani na tvaru, hlavně když počet odpovídá zadání. Je to tak bezvadný.